kapitola 0 až 20b, strana 12, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej první cvičení a vyber správnou možnost. Jdeme přečíst první výrok. Teta Eva kupuje nákup za 18 korun. Podívám se do prvního cvičení. Najdu si teta Eva kupuje. a Květák a svazek řetkviček. Tak, květák, svazek řetkviček, 16 plus 3 rovná se 19, nákup stojí 18. Ne, tento výrok není pravdivý. Teta Eva kupuje nákup za 19 korun. Jdu na druhý výrok, na druhou větu. Maminku nákup stojí 19 korun maminka má 20 korun, to mě nezajímá, koupí okurku, potom koupí kedlubnu. Kolik mamince zůstalo? Tak to jsme vůbec nepočítali. Tak to musíme teďka ještě dopočítat. Takže okurka za 10 korun, kedlub za 7, 10 plus 7 rovná se 17, takže ne 19, ale 17. Ani tento výrok Není pravdivý. Tak oba dva výroky jsme přepočítali, zjistili, jestli jsou pravdivé nebo ne. Teďka záleží, jestli vy to uděláte také správně.